Ahoj děti! Jsme na straně nadepsané tři prázdná hvězdička, a tuto stránku zakončíme pátým cvičením. Tak já ho otevřu. Pokuste se přečíst zadání, prosím. No, není to úplně jednoduché, že jo. Napíš, ale co? V předešlých cvičeních jsme tomuhle znaménku říkali A, matematicky se mu říká plus. Takže napiš znaménko plus, klidně mu ale říkejte jako předtím A. Ono nám to aspoň více přiblíží, že je něco a k tomu něco přidáváme. Tak, jak ho budeme psát? Pojďme se podívat na animaci. Nemělo by to být nic těžkého. Takové znamenko plus píšeme nejdříve rovnou čárku zleva doprava a potom svislou čáru od zhora dolů. Tak na, na tom řádku nám pomohou tečkované čárky, takže vodorovnou a svislou řádek, sloupek. Můžete si to pojmenovat, jak chcete, zleva doprava, z hora dolů. Rovnou s Tak potom budeme spojovat tečky. Nejdříve tu rovnou, vodorovnou, a potom s No a nakonec si to vyzkoušíme bez pomoci žádných teček, prostě, aby jsme to dokázali samostatně. Bez vás už se těším. Tak, takhle nám to předvedl Matýsek a my se dáme do psaní. No, hned ne. Co nejdříve? Samozřejmě ořezaná tuška. Co potom? Co si zkontrolujeme potom? Sezení. Máte obě dvě nohy opřené o podlahu. Sedíte rovně. Ruka, která nedrží tušku, je pod sešitem. Výborně. Tak jestli to takhle je, tak se dáme do psaní. Matýsek říkal, nebo tam ukazoval nejdříve tu rovnou, vodorovnou a potom svislou. Takže nejdříve, jako bych psal, řádek a potom sloupek. Rovně zleva doprava, svisle od zhora dolů. Tak ty tečky by jakž tak šly. A teďka tady a podívám se očima do cíle. Tak, tady a podívám se očima, kam chci psát. Výborně. A tak, no, tohle by bylo trošku dole. Budu se za chvíli víc snažit. Takže začnu tady a pojedu sem. Vždycky se dívejte, kam chcete dojet. Tak. No, bez tehteček, to je trošku náročnější. Když bych jel pomalu, klepala by se mě ruka. Tady nejsem v prostředku, tak tady si musím dát víc záleže. Tak a. Tak, tak. No, vypadá to jednoduchý křížek, to znamenko plus, ale ono to úplně jednoduché není.